ten moment, kdy v koupelně v zrcadle hledáte ty gains. Ne? Ne, sranda, to není důvod, proč tohle video tady mám. Zdravím všechny. V tomhle rychlém videu bych chtěl jenom zmínit pár věcí. Objevuje se docela častý dotaz, co má člověk dělat, když má takový ty popraskaný žilky, nebo prostě na trapézech, nebo na zádech z dřepů, jo? Z těžkých dřepů. Co má dělat? Takhle, když začínáte těžce dřepovat, nebo těžce pro vás, a tak je to jakoby nový pohyb nebo nový tlak na ty trapézy a celkově, když to máte položené na těch zádech, tak se někdy může stát, že vlastně tou váhou vám můžou buď popraskat žilky, nebo prostě jak to tlačí na ty svaly, tak se tam třeba druhý den nebo ještě ten den večer objeví takový tady ty, jak vidíte, trhlinky. Ale není to nic závažného, jo, to prostě zmizí do pár dnů a vůbec to nebolí. A postupem času, i když třeba zvyšujete váhy a tak podobně, tak ono to odejde. Nebo už se vám to dělat nebude, no jak se vám ty svaly nebo celkově trapézy prostě zpevní, tak už jenom minimálně, není to jako žádný problém, jo. Leda, že byste měli reakci na železo, na tu tyčku, což se stalo, už jsem se s tím setkal. A v tom případě možná, když dřebujete v tričku nebo v mikině, OK, pohoda, vyřešeno, ale když máte třeba, nevím, nátělník nebo nějaký tričko, kde prostě ta tyč vám dotýká krku, tak to vypadá jinak. To se může projevovat už vlastně jenom samotná reakce na to, že máte alergii vlastně na železo nebo na prostě tu tyč je zajímavá. Zatím jsem to ještě nevyřešil, nebo jsem jako s nikým moc ani doktoři nějak nevěděli. Ale v tomhle jediném případě bych doporučil buď ručník kolem tyče, a nebo jak máte takový ty pusy pady, tady vám to dám na obrázku, v podstatě na tu tyč, tak to nebude jako nejenom, že takový tlak na to, ale že se vám to, ta tyč nesetká s kůží, tudíž nebudete mít třeba vyrážku nebo pupínky nebo takový ty věci, které se s tím jakoby spojují. Jo, a takže tak, no jinak celkově, když s tím nemáte problém, tak žádný měkký prostě podložky pod to, že vás to tlačí nějak nebo bolí, bych vůbec jako nedával, protože potom to nesedí třeba na zádech dobře a takový ty další věci. No. Jinak to bylo takový krátký, rychlý video ohledně tohohle, že tady těch prasklin takhle se nemusíte vůbec bát a že to stejně časem jako odejde, stejně tak, jako u mě se stávalo. Ze začátku jsem to měl mega a postupem času prostě to odešlo. Až teď teda na tomhle videu vidíte, že zase se mi jednou udělalo na jednom, takže tak no. Takže u dalšího videa zatím čau.